Čus Frejka, dneska už vidíte z Minecraftu, z dalšího Magiccraftu Smaky. Čusík. Dneska lidi budeme konečně se po dlouhý době něco dělat, protože vím, že minulé teďko 2 díly nevyšly, protože nějak prostě nebyl čas, my jsme, ani nevím, co jsme Smaky vůbec dělali, prostě nějak jsme na to, ne že zapomněli, ale vůbec nebyl prostě čas na natáčení Magiccraftu, takže snad vám to nevadilo, ale za to jsme aspoň potom jsme si Smaky řekli, že bychom konečně mohli teda nabrat nějaký ty věci právě na to level upování právě těch upířích hunterů a tak máme hodně věcí na to, takže dneska se na to rovnou koukneme. A pak máme možná připravený ještě něco jiného, ale to podle mě budeme asi až dělat až někdy jako příště. Nicméně, co tady Maky vůbec děláš? Já? No. Já se tady upravuju. Aha. Třeba jako tamhle to máš nový. Jsi to ani nevšiml, co? Co máš nový? No tady to máš nový. Jakože mostík si udělala, jo? No jasně, předtím jsme tam měli jenom jeden blok, jakoby. A teď už máš hezky schůdky nahoru, máš tady osvícení, ale co hlavně, tak by se mohli podívat dolů, teda nevím, jestli jsme to už ukazovali. Ne, neukazovali, protože to jsme právě taky vlastně dělali v pozadí. Dělali. To je vlastně pravda. Cože? Dělali. Ano, ne, dělala to Maky. Můžete si všimnout, máme tady krásný tajný vchod dolů do podzemí a voilà. A Maky. Taky si první mohla ukázat, že tady je to svým způsobem ještě šukolizení. No tak to už lidi snad viděli, ne? Dobře. Máte tady lidi, no máme tady takový tak krásný sklad. Zatím to není dodělaný. Ještě ne, no, ale do budoucna určitě to nějak za chviličku se to snad nějak jako dodělá, že jo? No snad jo, ono je s tím celkem velký jako sraní. Víš co, dodělá se to. Ano, doděláš to, Maky, ano, mě to jasný. Ano, přesně, no. Nicméně, dnes se to lidi vrhnout, jdeme nahoru. A tady vlastně v tomhletom Hunter Research Table my vlastně, já jsem celou dobu si myslel, že díky tady tomu Research Table my si vlastně level upneme, což vůbec pravda není. My potřebujeme jako určitý ingredience k tomu, abychom sem teda dali takhle knížku, druhou knížku a ještě takhle tyhle ty tesáky a ještě takhle tu Vampire Blood, myslím, že nebo ještě něco tam je vlastně potřeba. Jo, počkej, ještě víc těch tesáků, sorry. A vlastně se nám vytvoří taková knížka, jmenuje se to Hunter Intel a je to pro level 5. Jo, což my máme level 4, takže právě jakože je to vlastně taková knížka, která nás naučí, jak být level 5, no v podstatě taková blbost. Okay. Jenže mám takový dojem, že každý musí mít podle mě tu svojí, takže já to ještě takhle připravím. Tak to je pěkně debilný. Jo no, taky jako na prd. A kde seš? No, tak, tady ti dám tu knížku, takhle vypadá, taková 3Dčková. No, to je hustý. Jak cihla. No a my s tím nemůžeš udělat. My teď musíme zajít k tomu, co to laglo, my musíme zajít k tomu trenérovi. Víš jakýmu? No. Musíme k němu zajít. Waypoints, no ty krasu těch smrtí tady. Tak to mě musíš Hunter vesnice. Portnout, já jak mám novej ten, tak tam nic nemám. No a jsme tady teda oba a teďko jenom najít tamhle, hele, tady ho máme. S tím klobrcem zase, hele. Tak, zajdeme k němu. Kámo, pokecej si se mnou. Musíme něco? On se mnou nechce kecat. Nevím, asi si na něj neudělal prostě dobrý dojem. No to je právě docela jako zvláštní, jako ne, že ne. No. Normálně by to jako mělo být v pohodě. Tady běhal nějaký villager se sekerou v hlavě, dobře. Jo, na to jsem koukala už minule. Já jim tady asi ukradnu tu envilku. Klidně ji ukradni. Já sice doma mám už tu obsidiánovou, ale čím víc, tím líp. Ale je to zvláštní, jako pravým tlačítkem neustále. Já jsem do ní fláknul, ne, on jde po mně, Maky, pomoc? A jak ti mám pomoct? Nevím jak. Ale já jsem mu to, počkej, tak můžu mu to třeba hodit? Mhm, on mě zabil. Na 2 hity, jako vážně. To si děláš legraci, ne? Počkej, ty jsi tady v tomhle tom magořenci. Máně za 4 emeraldy, tady nedrstára. Jako fakt? No, hustý co? Ale tu knížku si teda nevzal. Tak je to docela divný, jako já jsem někde četl prostě na té wikině, že mu to prostě máme dát. No jasný. Vem si to, kámo. Mám tady ducha. Tak lidi, ty co se na to koukal, je to docela fakt divný, koukal jsem se na tu vikinu a tam je přesně napsáno, že máme k němu přijít pravým tlačítkem na něj a vlastně on by nás měl, jako má začít trénovat na level 5. Jenže problém je, že když dáme klikneme na něj pravým, tak mi nám to napíše do chatu, že I cannot train you any further, což značí nemůžeme tě, už zase jsem do něj bouchnul jak dement, boha, já jsem chtěl zjít tu trávu, že nás nemůže už nadále trénovat. Takže nevím jako co teď reálně máme jako dělat, protože mě taky maximálně napadlo, že jestli náhodou nebudeme muset jít do nějaké jiné vesnice a najít jinýho trenéra. To by bylo hustý, ale tady je creeper. No moc hustý maky ne, když jako si vezmeš... Jako jo, jak... hledání to je na dvě věci, ale... Na hodně dlouho to je. Tohle to hledá, má tady na ten... nezbývá. Co to je, tady ten démon? Démon? Scarecrow? Fish Undead Rising. To co je lidi, to si musím vyfotit. Tamhle to už jsem viděla. No má strašák. No jasný. A můžeš... on v noci ožívá, víš. Aha, no ty ho můžeš právě zabít, prej no. Já, promiň. Au. On v noci ožívá, jinak hele čum, co jsem já získala. Co máš? No. Kytičky? Jo a dá se to jíst. Bundle of Sweet Smelling Herbs. Jo, to jsou ty, to jsou... no... Bylinky. Jo. Jediný se mi napadlo, takže bychom toho Huntera zabili. A on by se mohl spavnout novej. No jako tady ten postavec na to bacha, creeper. Je tam, viď, na to, viď? Jo. Tak mám ho zkusit zabít? Hele, tak já, jo, můžeš. Já tady zabijím toho creepera, už je mrtvej, takže pohoda. Já mi musíte vděčit za to, že jsem vás zachránila. Dobrý. Je mrtvej. Tak já budu doufat, že teď se tady prostě spavne nějaký novej. Počkej, tady napsaný něco, že... Hunter are controlling this village. No stále je tady napsáno, že Hunter dá jakoby... To tady... Huntři to tady ovládají, jo, ale on se musí teda prostě spavnout nějaký novej, no to bude ještě zajímavý. Jo, počkej, je tady další novej, hele. Už se spavnul. Byl celkem rychlý. To teda jako... I cannot train you any further. To si děláš fakt ze mě legraci. No, tak prej smůla. Já se na to budu muset asi... se musíme učit sami. Já se na to reálně lidi budu muset pát prostě na nějaký video, aby mi to tam přesně vysvětlili, protože to je fakt divný. A nebo pokud s tím máte nějaký znalosti, nebo pokud něco jako o tom víte, tak nám to ještě tak napište do komentářů. Budeme za to hrozně moc rádi. Nicméně, my se tady tím pádem portneme domů. A... tyhle ty věci dáme teda do čestky, protože zatím momentálně nemůžeme teda dělat vůbec, ale vůbec nic. Kamže jsme to dávali, myslím, že jsem tady nahoru. Jo. Tak, Vampire Book, Vampire Soul, všechny tyhle ty věci, co tam, jako co k tomu potřebujeme, tak všechno to tady házím do toho. A mohli bychom dělat teda jednu další jako věc, což jsme teda jako měli teda potom připravený jako na další díl, ale mohli bychom teda začít konečně dělat Totempedii, což je to, že vlastně budeme mít svůj vlastní totem, který nám bude v okolí nějakým určitým dělat různý, nebo dávat určitý poťáky, nebo poťáky jakoby schopnosti a chápeme se prostě, že třeba uvidíme v noci a takhle. Což bude celkem fajn, takže já rovnou na ten quest kliknu, že Totempedie a... musíme si teda udělat knížku na začátek. Potřebujeme papír a klasický jakýkoliv vlastně dřevo. A to se já tady v tom teda moc už jako teda reálně nevyznám. Knížku? Cože? Ty chceš knížku? No, jako ne, jinou knížku. Úplně knížku, no právě, že to je... Je to úplně jiná knížka, no. No tak tady dřevo. Máš dřevo a papír máš... Tady není, takže jo, musím... Já mám papír, já mám... Jenom spíš si říkám, Maki, kde máme krafťák? Jo, ten tady ještě není. Tak... Ale já mám tohle. Proto jsem sem asi ten krafťák nedala, sorry. Jo, to je pravda. Já používám jenom tuhletu ruční krafťák, nebo jak bych to nazvala. Dejme tomu. Chceš to taky tu tempéry? A je mi to k něčemu? No tak uvidíš, jako jaký možný věci z toho totemu můžeme mít. A... dobře, mi to dej. Tak já ti to taky udělám, dobře. Zase se to laglo lidi dneska se ten Minecraft nějak laguje, divný je to. Tak, ale prosím tě, tady máš Totempedii. Ano, děkuji. Tak, já toho naházím, ježiš, má se zajímavý. A určitě do budoucna jaký máme v plánu, že bychom třeba se potom mohli začít starat o nějaký ty hvězdy a podobně, že bychom taky mohli potom nějakou začít. O čem, že? O hvězdách. Dobře. Dobře. No okej, to ten basic. Takže, Melody, Red Cheddar 3, Buffaloes. To je ten začátek, pak je tady totem efekt, musical, blablabla, jasný. Podívám se spíš na questy, co reálně potom máme teda jako dělat jako dál. Tohle máme teda odkliklý, biome stuff, co to sakra je? Co jsem to získal, maky, hele, co mám? A jdeš ješ. Dole, koukej. Už tam běžím, počkej, zase tak rychle nejsem, jo? Biome stuff se to jmenuje, koukej. Co to je za hůl? Hůl prostě nějaká. Nevím. Nic nedělá. Nevím, k čemu to je. Ani damage to žádný nemá, si to nech. Dobře. Maki, na začátek, abychom teda mohli konečně něco jako nějak tady řešit ohledně těch totemů, musíme si udělat postroj. Aha. Jmenuje se to Jingle Dress. Okej, já si jdu najít quest booku. No. Potřebujeme strom, který se jmenuje Red Cheddar. Co? Má Red Cedar. Cedar. Okej, to asi ještě nemáme. To tenhle podle mě nemáme, no to je pravda, jako... A já nemám quest booku. Red Cheddar sapling, kde ho máme získat, ty kráslodí, nebo můžeme mít jakýkoliv jiný? Jako musíme mít ten Red Cheddar, nebo jako... Jako asi jo, co? Iron Bells potom potřebujeme, to se udělají samozřejmě z nuggetů. Tak já zatím mezi tím udělám a potom to zkusíme. Tak Maki, zkus když tak získat jakýkoliv to listy. Potřebujeme 6 jich jenom, jo? Okej, tak já si jdu pro nůžky. Já jsem někam si uložila věci a nevím do jaký čestky. Dobře. A není to dobře. Maki, reálně potřebujeme ten krafťák tady, ty to máš sice, ale já ne. No tak si ho vytvoř, vždyť to není tak těžký, ne? Tady něco jmenuje to Sandwich Station, co to sakra je? Počkej, já jdu trošku dál, já si tady nechci zničit ty svoje stromy. Jo, že si můžeš vykraftit sandwich, WTF lidi. Dobře, tak takhle uděláme prostě klasický krafťák, který tady prostě jen tak zatím položíme, protože mě to je úplně jedno, kde bude. To si potom Maki uklidí, viď? Ne. Ale dej jo. To hezky někam hezky na stranu. Kolik chceš toho listí? 6. Mám 10. Dobře. Budem doufat, že to bude fakt chtít jenom jako jakýkoliv listí a nejenom ten Red Cheddar, jo? Protože pokud jo, pokud počkej, ne... jak to vůbec vypadá Red? Red Cedar. Jako nevím, kde jinde tohoto dřevo vůbec máme sehnat, jo? To je ten nejhorší jako problém, jo? Jinak. Iron Bells, teda potřebujeme... Kolik jich potřebujeme? Pro každýho 3. Takže super, to máme vyřešený, máme... Jo, mám 3 jenom, aha. Nějaký ten tvůj Red Cedar tady vůbec teda není. Jo, už to mám. Pej není, jo, takovýhle růžovej. Aha. Tak to nemám. To nevedu. Právě. To jako ještě nevedu. To nevedeš, jo? Škoda. Máme kůži? Asi jo. Můžeme ji najít, jo? No, u knížek. U knížeš, jo, super, takže mám 2, tak hoď mi to. Děkuji. A jdem to lidi teda vyzkoušet, jestli to teda bude fungovat nebo ne, tak já fakt doufám v to, že to bude fungovat. To bude. No, si spíš myslím, že to tak bude, no. No, je to bohužel tak, fakt potřebujeme ten Red Cheddar. Tak mi zjistí, kde roste a možná ti pomůžu. Jdem se na to podívat. No tak jsem zjistil, že možná tenhle ten Red Cheddar, ten se nedokáže se nikde najít. Nespavnuje se, jo? Počkej, tak proč ho teda máme mít? No, aby jsme potom teda měli nějaký ten obleček. Ale ten obleček, nebo teda ten Red Cheddar se získáme pomocí flétny. Takže my si nejdřív musíme vytvořit nějaký základní nástroje. Takže flétnu, bubínek a podobně. Ještě takže... blbost. Proč? Blbost. Dobře, uděláme si teda lidi nožík, abychom si mohli vyřezat vlastně tu flétnu. Nožík se dělá pomocí 2 styků, jednoho iron ingotu a jednoho flintu, což je opět totálně to nejjednodušší. Dobře, já tady chytám krysy. Dobrý, na nožík věci už mám, takže to tam teďko hodím. Uděláme ten flint, máme nožík, díky kterým teda můžeme si udělat teda tu flétnu. Okay. Udělám ti taky, jo. Dobře. Protože ať to máš jakoby potom splněný quest a podobně. Jinak ten nožík si vem do ruky. Pojď sem. Jo, já si ho pak vezmu. Ne. No, dobře. Ok, jak se dělá flétna, lidi? Flétna se dělá pomocí 3 styků a jakýkoliv právě těch listů zase. Takže potřebujeme ještě styky, 1, 2, 3, 1, 2, 3, abychom každý měli svoji vlastní flétnu. Takhle a máme vlastně jednu flétnu a ještě takhle sem jednu a můžeme mít teda 2. Super, takže to teda, příští 2 questy se mi udělali, že pans flute. Hustý. To je taková ta panová flétna, ale proč panová flétna, jakože nechápu. Jako quest, více, proč se mi splnilo. Já bych si to taky chtěla odklesnout, já nemám questbooku. No a proč ji u sebe nemáš? Já ji nemůžu najít. Ježíš. Ty jsi ji určitě někde zahodila, už to úplně vidím. No já asi, jak jsem to stavila, tak jsem si dala pryč jako věci, které nepotřebuju. No, a jsem ji zahodila taky to. Nějaká knížka. Ups. No dobrý, takže počkej, takže teda tohoto mám, tady tu flétnu. Já ji mám teda, až někam přijdeš za mnou, nevím, kde teda zase seš. Ale... A, jo, dobrý, ono se to dá vytvořit. Dobře. To je jednoduchý. A ještě vytvořím Totemic Stuff, což je podle mě nějaká jako hůl, pomocí který můžeme taky dělat nějaký určitý zvuky. To se dělá pomocí taky leavesů a 3 zase dalších těch... jo, počkej, makina. Tohleto. Mám si to do ruky. Děkuju. A ještě potřebuji ty listy. Dobře, takže uděláme i ten Totemic Stuff. Takhle a takhle? Ne. Počkej. Jo. Šup. Koukej. Dělá to zvuky? Nedělá, ale tak si to vem aspoň do ruky. Tak to teda ráně nevím, k čemu to bude. Udělala jsem taky quest. Vytvořila jsem knížku, kterou jsem nechtěla. Dobře. Ok, no, takže tohoto vlastně máme hotový a teďko bychom si ještě teda mohli udělat bubínek. Bubínek se dělá pomocí kůže a vlny a dřeva. Máme vlnu nějakou? Jo. Jo, a kde? Tak ne. Ne, jako fakt, máme někde? No asi ne, já nevím. Jedině mezi zvířatama. Jo, tady jsou 2. Potřebujeme 3. No, tak smůla. Ježíš, ale můžeme dělat, máme tady prej. Tak si dojdi ven a... Maky, máme 3 prdele stringů. Jo, vlastně z to jde taky, tak sorry. Bože. Dobře, 1, 2, 3, a 1, 2, 3. Dobrý, už mám questbooku. A takhle? Nebo cože to tam má být nahoře? Kůže! Pak je hodíš mi ještě kůži 1. A kdy mám sebrat já kůži? No, někdy tam bude. Aha, ježišmarja, to nemůže mít u sebe? Ne. Já měl 2. Tak, mám bubínek. Super, takže tohoto máme. A já teda, jdeme teda nahoru vyzkoušet, jestli se nám teda ty ty stromy některý přetvoří právě na ten cheddarový strom. Oni by se pomocí toho, že když kolem něčeho budeme takhle dělat nějaký hukačaka, víš? Aha. Tak by jsem nějaký strom měl snad teda jako přetvořit, což já v to teda doufám. Teda aha, jako... já jsem vytvořila nějakou novou questlineu. Aha. Zajímavý, jakou? No, je tam jednou, když si otevřeš questbooku, tak tam máš, že jo, vlevo ty různý questy. No. No, tak ten čepeček, to tam dřív nebylo. Jaký čepeček? No, klobouk. To tam bylo už. No co, ale udělala jsem to. Pojď Maky ven, budeme tady zpívat, šup. Pojď ven. Ježíš, můžu si vzít nejdřív ty questy? Ježíš, já tady mám čekat zase. No tak začni dělat něco ty, já si je ráda vezmu. Jako snažím se, ale vidím nic. No vidíš, a se mnou ti to určitě taky nepůjde. A třeba jo? Ale počkej, buben. Já jsem asi hodně dlouho nezbírala. Já vím, že potom to, až budeme vytvářet nějaký ty jako... rytmy no. U toho totemu, takže to bude strašně těžký, aby jsme to dávali dohromady, krása. Počkat, já sem vyhodím ty věci, které nechci. Jaký teda naprt, jakože nikde tady to, jako nic jako se nepřetvořilo, teda jako nevím, jako... A jakže se to má přetvářet? Už tam běží. Já nevím, jak se to má přetvářet, já to vidím taky poprvé. Počkej, cože mám používat na přetváření? Hlavně kde seš? No, tady... Baráku, ty kde jsi? Tak já myslím, že už někam si odešla, že jo? Ne, vždyť říkám, že beru questy. To asi nepůjdu a budu brát questy. Bože. Je, Maki, tady je cípni. Tady je havran, co má vajíčko. Co si mám vzít do ruky? Flétnu třeba. Aha. Ale má prostě... To se jenom přivítáš ty ty. Ale nevím prostě jako... Prej se nic neděje lidi no. Takže asi to na sebe mít nebudem. Nevím jak získat prostě nějak ten cheddarový strom. Taky divný lidi. Nevím, tak to nebudem řešit, nebudeme mít teda momentálně teda postroj na sebe zatím, ale vím, že ten prostě ten postroj by měl taky dělat prostě nějaký zvuky, takže prostě do budoucna budeme potřebovat určitě. Což tak podíváme asi někdy na ten dalšího dílu, že? OK. No. A možná vlastně díky já mám knížku, tu Totempedie. Musical Instruments, Ceremonies, Tools. Ne, Miscellaneous. Wooden Pillars, TP, to taky nic. Melody, Red Cheddar 3. Ha! Red Cheddar 3, tady máme přímo kolonku. No. It can be obtained by infusing mundane saplings with musical energy in the rite of the spring ceremony. Co? Lidi na tohle se budou fakt muset jako potom někdy podívat jako do budoucna, protože toto fakt teďko reálně nechápu. OK, no, já myslím, že na ty dnešní základy s tou témama by to asi stačilo, protože tohoto je asi nadlouho. Takže asi se uvidíme někdy příště asi u Maky, kde teda bychom si teda postavili svůj vlastní velký nějaký totem. A takže můžeš odmít. A nemůžu Maky... ukrást tý vesnice? Ne. Musíme si udělat svůj vlastní. Protože každý ta hlava tam na tom totemu má jiný význam, víš? Aha. Každá ta hlava ti bude dávat něco jiného, což je super. Takže snad se nám to podaří a uvidíme se někdy příště. Tak zatím, čus. Čus.